Tak pojďme se teďka podívat na stánek Král Arms, kde nám za chvilku začíná jednání. Je to náš stabilní partner a ty zbraně můžete najít v naší nabídce už delší dobu. Myslím, že jsou oblíbené a vzhledem k dané ceně opravdu poskytnou to, co člověk potřebuje a očekává. Pojďme se podívat na ty modely, které tady teďka mají. Mají speciální lesklé laminátové pažby, které jsou v Americe hodně oblíbené. A taky, aby zaujali na té výstavě, tak asi udělali něco takhle výrazného. Ale jinak to jsou modely, které od nás z naší nabídky znáte, což je Empire X, jeho menší provedení, Empire XS, potom tady máme MP02 a na vrchu to jsou ty větší taktické modely Mortal a Dazzle, které jsou velice oblíbené u nás v ráži 6.35, protože mají velkou kapacitu vzduchu v kartuši a tím pádem i dost výstřelu i při velkém výkonu. Uvidíme, jestli mají nějaké nové modely, nebo si všechno chystají až na IVU, ale Král Arms je náš dlouholetý partner, který nám pomáhá i co do dostupnosti náhradních dílů. V případě, že se stane nějaký problém se zbraní, tak oni opravdu pomůžou nám to co nejrychleji vyřešit. Takže máme i dobrý pro zákaznický servis a hlavně po záruční servis a dostupnost náhradních dílů. Jsou to vzduchovky, nejsou v té nejvyšší řadě, ale tomu taky odpovídá ta cena. Je to taková ten průměr co do kvality, co do ceny a u nás jsou ale velice oblíbené. Takže můžeme se podívat ještě z druhé strany, co mají v nabídce. Tady je jejich nejlevnější zbraň, která je takovým dobrým vstupem pro nějaké začátečníky. Je to model Niche, který jsme už prezentovali na webu i na YouTube. Potom je další Reborn model, model Shadow, Bighorn model, který dokáže střílet i šípy. A potom je Big Max model, tady je v takové karbonové úpravě. A jo, mně se ty zbraně líbí, hlavně s nima opravdu je dobrá spolupráce, což je nejdůležitější. Když vznikne nějaký problém, oni to chtějí řešit. A myslím si, že jako vstup do PCP zbraní je to dobrá volba i pro vás, jako pro zákazníky. Pojďme ještě na druhý stojan. Tak tady už vidíme, že Král Arms dlouhodobě, ta firma vznikla jako na výrobu vlastně brokovnic. A tady vidíte jejich nabídku. Uvažujeme, že později taky poskytneme našim zákazníkům, ale samozřejmě to se nebude jednat o volně prodejné zbraně. A uvidíme, oni nejdříve začali vyrábět brokovnice a potom až přešli ke vzduchovkám. Jo, takže zatím tady na stánku nevidím žádnou novinku, ale zeptáme se. Myslím si, že většina těch věcí bude připravena pro IVU, protože na IVě většinou mývají daleko větší stánek, ale i větší prezentaci. Took us for a ride that we never dreamed.